Takže už jsem zase rozcuchaná. Musím najít holky. Potřebuji jim povyprávět, co jsem zažila dneska ráno, což znamená v noci, o půlnoci. Ježíš, to tady byla show. Co myslíš, Rainbow Dash? Má pro nás Serenity nějaký zajímavý drby? Já doufám, že jo, jinak se budu nudit. Doufám, že jako přijde, protože já jako plně nevím, kde bydlím. Třeba nevím, kde Rarity bydlí, takže jsem zapomněla cestu. Tak já půjdu ke dveřím, ale nejdřív se musím trochu upravit. Tak, hotovo. Takže, ahoj holky. Ahoj Rarity, kde jsi tady vzala? No já tady bydlím. Aha, já zapomněla cestu. My jsme hned u domu Rarity, to jsi zapomněla? Asi jo, už jsem u tebe nebyla strašně dlouho. Strašně dlouho, teď je to 2 týdny asi. Jo, to je doba. Jo. Tak pojďte se radši posadit. Tak co, Liro, sedí se ti dobře? Teďka už jo, ale nesmí spadnout. Tak jo. Tomu nevěříte, co jsem dneska ráno viděla. Nebo já taky do půlnoci byla vzhůru. Ty jsi to viděla taky? Jo, a bylo to super. Jako blesky, bouřka. Podle tebe super? Jasně, proč ne? Proč ne? Hele, já se tady bála strašně, já jsem se škrčela v posteli. Jsem chtěla vlézt pod postel. Tady byla Fluttershy, tak samozřejmě by říkala to samý. Ale prostě, mně se to nezamlouvá, taková bouřka, to je úplně hrozný. No, souhlasím. Jo, no, že o tom mluvím. No, už zase stojím. Výborně, tak zůstaň sálně dlouho. Budu se snažit. Hele, a víš ty co, Rarity? Co? Teď jsem to zapomněla. Bože. Hele, Rainbow Dash, nebyl to ohňostroj tam venku? Jako ty blesky. No, něco podobného, jako v tom smyslu. Ne, úplně. Jo, aha, z těch blesků. No, tak to by byl asi perfektní ohňostroj. Tady to bušilo. Mě to málem rozbilo v okno. Bože, nehodil ti tam někdo kámen? Ne, že mi ho úplně rozbil to v okno někdo. Hele, ta bouřka prostě byla dost hrozná. Až nesnesitelná, že jo? Jo, přesně. Hele, Liro, radši zůstaň ležet. No, tak jo, to bude bezpečnější. V mém případě zřejmě jo. Já vím, že v mém případě je všechno lepší, když ležím. A o čem si budeme povídat? Já ti nevím, nechtěla jsi nám něco říct o bouřce? Jo, jasně. Hele, já bych se bála až vyjít ven. Nebo aspoň na venkovní schody. Jako, to bylo úplně strašný. Já bych to zdokumentovala, jako, ale na to jsem byla až moc velký ten... Nechci říkat kdo. Hele, víš ty co? Když je bouřka, je to pro mě znamení. Pro tebe je všechno znamení, Rainbow Dash. Zkusím se postavit, hele. No, už je to tady zase tentokrát s otočkou. Na chvíli budu krasobruslař. Bože, nepotřebuji si z domu udělat led. Takže to ti zakazuju. Och jo. Jinak. Kouká si na zprávy Reddity. Já bych s tím určitě počítala, já s tím nepočítala. Hele, co se týká mýho bydliště. Tak ta bouřka tam byla slabší. Jak je to možný? Já od tebe bydlím jako nějakou dobu, Rarity. Tak jako tam to bylo slabší. Aha, vlastně.
Já bydlím v Mracích, takže to mám hned u sebe, jako tu bouřku. Na prci něco neudělala. No, hele, víš, že ekvestrie taky potřebují vodu, když je nějak suchý období. A jo, vlastně to mi nedošlo. Tak jako, co budeme řešit, jo? Hele, já ti řeknu ještě o té bouřce. U nás to ani moc neřmělo, já bych spíš chtěla být u tebe. A jak to vypadalo u tebe? Jo, zase. Myslím, budeš kaskadér za chvíli. Jasný, budu profesionálka. Ale prostě, já to byla měla u zdroje, kdy jsem spala prostě ve svém obydlí na nebi. Tak prostě já toho viděla. Bylo to tam úplně černý, ne že jsem měla černý pokoj, ale měla jsem úplně černou z okna vidím. Já říkám, na dne bude bouřka. No a tady dole úplně opačný. Tady dole prostě, poníci, utíkejte, zachraňte se, pomoc. Něco takhle. Rarity, seš praštěná? Ne? Možná se praštila o něco dneska. Ne, to rozhodně ne. Teda možná jo, ale nevím o tom. Hele, já co dělám, tak to dělám většinou ze spaní, ani o tom nevím. Hej, já tak, no třeba tohle. Třeba jo, když jsi mě úplně svalila. Já vím, to bylo nechtěně. No tohle jsem nechtěla. Bože, já neumím stát. Postav se, moje milé já. Dobrý. Tak hele, poslouchejte prostě. Tyhle... Ježiš, rozsluchaná Riri, ty nemáš tady hřeben? Právě, že nemám. Muže můj. Budu takhle rozsluchaná pěkně dlouho. Hele, Riri, ty. Pochopila bys, že... My nahoře prostě jsme pohodáři, když jsme pekasovští poníci, tak prostě vidíme bouřku ze zhora. Ale... Ne úplně to vidíme, takže my vidíme jenom to, co se děje nahoře. No a my vidíme, co se děje dole, protože my jednorožci, co mají obydlí na zemi, tak prostě tam vidějí jenom ty blesky a tak dále. Takže je to větší masakr. U nás to nebyl moc velký masakr. A v mý vesnici aspoň. Bydlíš taky v Ponyvillu? Já bydlím v Canterlotu, jsem se přestěhovala. Nebo dřív jsem bydlela v Canterlotu, teď jsem se přestěhovala do Ponyvillu. Prosím, ježíšu, se chci postavit. Ale víš, Rarity, ta bouřka nebyla tak brutální, jak jsem si myslela já. Totiž, oni ty blesky lítaly všude kolem. Mě na chvíli vyply elektřinu. Prkínka už. A jako... Jo, tak... Tak jako... Co mám počítat? Jako když je bouřka, tak... Do zeleného poníka už! Dost! Jau. Hele, uklidní se dneska ještě. Budu. Tak budu prostě ležet hotovo. Bude lepší. Jsme ti to říkali. Jasně. Já bum. Ježíš, já prostě, Rarity, obdivuju tvůj způsob, jak padáš. Co? Jak můj způsob? Prostě spadneš a řekneš bum. To mě vždycky rozesměje. Holky, co já vám povím, mě ležet nebaví. Tak si stoupni. No, nebo budu takhle. To bych se otočila, ale nechci. Hele, Liro, prostě neměla bys s tím stáním taky něco udělat. To dělá ta moje noha, já bych jinak stála, ale nemůžu, protože ta noha. Jasně, noha, kopyto, si chtěla říct. No tak kopyto, to je jedno. Já hlavně jsem myslela, že tady bude téma bouřky. Jo, vlastně, hele. To bys ale koukala, kolik tam bylo černých mraků. Pane bože, ani si to neumím představit. Hele, tam to bylo prostě. Tam byly výbuchy.
To úplně hřmělo, já jsem málem spadla z postele, když zahřměli. Jako pustili ten hrom na plný pecky a já málem spadla z postele, já se nemohla soustředit ani na čtení. Normálně mě to málem schodilo z postele. Jo, chápu, si říkala. Ale nijak v mý vzdálenosti jako nebylo moc hromů, takže já jsem si mohla absolutně jenom číst, ale nemohla jsem si ničem svítit, když tam nic nebylo. Svícení. Tak, proč jsi nevzala lampičku? To je taky. No, vlastně já mám na baterky, takže můžu. Ale teďka už je to jedno. A mohla si spát? Právě, že ne. Bez elektřiny jsem úplně bezmocná. Já se úplně bojím a bála jsem se usnout, co se bude dít dál. Takže jsem usnula až někdy v 1 hodinu, když to skončilo. Bože, Rarity, ty seš teda koumák. No, já to vím, hele. A co ty, Rainbow Rich, co jsi dělala? No, tak. Já jsem se koupala ve studené vodě. Je. Takže jsem se šla pozdě, protože vyplý proud na chvíli. Já jsem se v té době koupala. Potom, co jsem se vykoupala, tak jako už zase zapli ten proud. A já si říkala úplně, to někdo ten plyn nemohl zapnout dřív? Jako to, já se ti vůbec nedivím, já jsem se šla koupat i předčasně, kdyby něco přišlo, kdyby náhodou na jistotu. Herery, ty to všechno děláš, všechno vždycky na jistotu. Já vím. A proto jsi pečlivá, proto tě tak milujeme. Jako co? Miluješ? Samozřejmě, že ne. Kamarádsky, jako myslím. Aha, máš štěstí. Hele, to by mě zajímalo. Hele, co třeba bylo? Nebyla jsi tady s jinýma poníkama než s náma? Jo, byla. Hele, když prostě pršelo, já jsem měla smokovou hřívu, tak se mnou tady trávili čas. Jo, Flower a bože, Fluttershy. Byly první dvě, potom další, co se mnou trávili. Minule se mnou trávili čas Twilight a Pinkie Pie. A teďka vy dvě. Což znamená, ještě se musí vystřídat tady dvě. Ještě dvě, hádám, princezna Celestia a Applejack. Jasně. Ježíš, Applejack jsem radši nezvy a bude mluvit jenom o vodce. No, s tím počítám, ale mně bude to šílená. Bude to šílenost, ať se s nima setkám. Hele, aspoň teďka máš vidinu, že je venku hezky, může se projít. Já už venku byla. A jako já jsem jenom bonus, že jsem se s váma sešla. Jo, hele, to je od tebe, milý. To je tak jedna milá věc, co jsem od tebe slyšela. Ani nevím, za jak dlouho. Hele, ty, jestli nějak si dělal nějaký pauzy, nebo co? Jsem hledala slova, jak to říct. Já už zase. Moje slatá, flatá maličkost, to není možný. Já si půjdu. Kam jdeš? Dělal si srandu, neodcházím. Máš štěstí. Hele, co jako? Co se čertíš? Nečertím, jenom aby jsme tady nebyli jenom s Lirou sami. Jo, je dobrý. Co jsi si chtěla udělat? No, víš ty co, já jsem vždycky aktivní. No, to asi taky víme. Hele, prosím vás, já vám povyprávím, co jsem tady všechno dělala. Twilight a Pinkie Pie. My jsme si vzpomínali na ty krásný časy. Což znamená třeba Pinkie narozeniny. Jo, ale teďka se k tomu nebudu vrátit. Jo, to bylo šílený. Já jsem srazila Applejack a ona mě málem nazvala zvířetem. Což znamená, já vím, nechci to vyslovovat. Dobrý. Jo, hlavně my jsme se jako tady užili hodně, hodně zábavy jsme si tady užili, jak je tohle řečený.
A jako byla jsi ráda? Jo, velmi. Jako a to byly... Jsme si vykládali jenom vzpomínky. To bylo, že já jsem venku viděla mlhu a jako měli jsme se bavit o mlze. A ne, že se zkusíme u vzpomínek, ale dobrý. A co bylo ten den, kdy u tebe byla Fluttershy a Flower? No, tak to jsme si vykládali zase o dešti. Pršelo, ty jsi zmokla nebo co? Asi jo. Tak asi nebo určitě. No, asi určitě. Bože, ty děláš strašný slovní hříčky, jak z tohohle máme něco pochopit. Jo, wise. Do prky. Do mý zelený barvy už. Lero, ty se nezdáš. Jsem jinak čertí. Ty jsi jiný stroj. Já vím, toho vymyslet hodně. Hele, prosím vás, co já vám řeknu prostě s Flower a Fluttershy jsme se taky hodně pobavili. No byste ani nevěřili, co mi Flower provedla. Hele, to mě radši ani nechtějí. Jako vyprávět. Já poslouchám. Flavr mi vlezla do lednice a kradla mi tam. Bože, kradla všechno. Bože, ty si to koupíš? Ona ti to vykrade. No jo, mě vykradla ledničku. Mohla vykrást Kaufland tamhle na horách, ale vykradla můj ledničku. A ji nedaruju. Je, to je na dlouho asi povídání, co? No, jako dál už nevím, co se tam stalo, ale vím, pamatuju si, že mi prostě Flavr kradla z lednice moje zásoby. Když naposledy byla u mě, mě málem dala dudlík a málem bych cucala dudlík. Ježíš Maria, máte teda příhody. Hele, já co bych povyprávěla, když u mě byla Flavr taky jako na návštěvě. Tak, teda, Remoudeš, byla u někde Flavr u tebe? Jak by mohla, když nemá křídla? A jo, vlastně. Máš v oblacích a... Ne, co znamená, že nebyla. A, to jsem chtěla slyšet. Flavr, když byla u mě, my jsme si s Platošem tady úplně krásně jako by užili. Hele, to by si říkala. Co Twilight Pinky? No, tak to bylo taky znapínavý. Twilight mi nosila prádlo, div, že mi ho nezmuchlala. Pinkie Pie kulíčky. Neudělala s nima něco? Ne. U ní bych se toho zase... U ní bych se nedivila, jako kdyby s nima něco udělala. Jo, tak to já taky ne. Ještě, že tady nezačala zpívat. No, ještě, že tak. Hlavně my asi nebudeme zpívat, že ne? Ne, do zpěvu se pouštět nebudeme. Já na to mám strašně vysoký hlasivky. A hlavně ani nechci zpívat, mě ani nenapadá. Jasný, akorát bychom se ztratili čas, jako. Já vím, sorry, Lilo. Nic, dobrý. Já stejně padám. Co není možný už. Je, za chvíli tady budu rejžovat a bude. Tak, co? To je silný slovo, holka. Já vím, díky. Hele, brše rejžovat. To bude super. To se vlastně jen. Já se směju už teď, jako naší debaty. Hele, prosím tě. Hele, co plánuješ potom na princeznu Celestii a Applejack? Já ani nevím, pokud uvidím nějakou zajímavou. No vlastně s nima se o zajímavých věcech nemusím bavit, nebo aspoň ne s Applejack. Budu vykládat jenom princezně, ta mě bude poslouchat, Applejack bude nevnímat a bude spát. Zase. Je jasný. Hele, prostě bude tady spát a jako mě to vůbec nezajímá. Jasný. A jako, nebo co kdyby Applejack byla aktivní, ty by si spala. To já nemůžu, když jsem hostitelka, tak musím všechno naplánovat, ne? No, samozřejmě, že jo. Hele, prosím vás vůbec.
Bavili jsme se o vůzce, teďka se bavíme o budoucím čase. Já jo, nevadí. My se můžeme bavit, o čem chceme prostě. Když jsme kamarádky. Hele, no jo, to je vlastně jasný. Hele, tak co, kdyby jsme se shodli na tom, že dneska by to bylo poloviční povídání, ale bouře, prostě téma. Jo, to by bylo super. Jo, já souhlasím. Ale to by bylo divný, jakoby název povídání. No, tak to by nebylo úplně výživný. Rarity, jak bys to pojmenovala ty? Já nevím. Moje stěžování na bouři? Ne, stížnost na bouři. Jo, jasně, to je dobrý. To je dobrý název. Díky, nebudeš. A nemáš vůbec nic. Tak. Hele, a myslíš, že my dvě jsme tady dobrý na tohle téma? No, Rainbow Dash určitě, protože zase počasí vyzná a ty, Liro, ty seš taky super, protože s Applejack by se o tomhle nedalo vůbec diskutovat. Hej, jo, vlastně to je pravda. Hele, holky, uspořádáme si něco, hele, mě taky něco napadlo, neuspořádáme si kroužek a potom si povyprávíme svoje nejdivočejší sny. Jo, to se nám zdá ty nejdivočejší. Jasně. Ale tam by se, jo, já si vím, co chceš říct. Někde se to volá princezna Luna a nevíme kde. No, přesně. My jsme potřebovali jí, aby nám dala ty lety. Kdyby jsme to vyprávěli jí, co se nám zdá. Jasně, když ona to ví, vidí, když ona dochodí nám do snu. Jasný. Takže další bude jasný. Potom bude zase setkání se mnou, s princeznou a Appleček, ale musím vymyslet, co to bude za téma. Tak a teďka. Ťuk. Jo. A jako. Bože.